Na té páry z dreví a se na to. A já vás vítám dalšího dílu. Ne dalšího. Určitě takového dílu. Na reakce. Co dali lidi do sumusu nějaký reakce. Tak jdeme na to. Metal. Copyright, Google. Já to mělo stačit. Tak. Simus musa Vojto. A zase podíváme. Kopíruješ! Ty taky kopíruješ! A hlavně ty kopíruješ! Já? Jo! Kopíruješ, Goga! To je Potter! Je to pouze se smusou. A mi se byl líbí ty dva zády. Dáme to v zamutí do hlavu, až se to pořád opakuje. A ty. Zajímavý. Dámy a pánové, vítejte u dalšího rádi na hru Tiptoe Nobody Explodes. Opět s Gogem. Hej, tahle bomba netíká, to je v pohodě. Co? Je, yeah, potom zachráně. Ok, hele, jdeme na dráty, prosím, mě mám tady. Koukej je. Čtyři dráty. To jsou... co tady dráty? Kabely. Já nerozumím ten český. Jeden. Tak prestrihni prvý drát. No! Mám tam Bčko, takovou to si urahu, že to si měl první ty. Potom, úplně. Aké Cčko, aké Cčko, Bčko, myslíš to, Bčko, myslíš to Bčko? Bčko, tak, výborně, tak čo to máš za slovo, povedz. Jor, boje. Co? Jor, jakože to boje. Bjork? Ale tady mám jenom dvě tlačítka, 40 sekund bylo. Jedno je žlutý, druhý je bílý, oba jsou opor. Červený, aké farby? Žlutý a bílý! Já tady hodnu! Já tady hodnu! Žlutý teček, to netonej, 20 sekund, koko! Drž ho! Žlutý, bílá, 7 sekund! Aký máš pružok? Bílý! Bílý?
tam dal. Tohle. Kdyby něco, máme slevy. Cože, to. Koukněte na zvuk. Co se tím dopadí? Co stáme, panové, vítejte. Keep talking and nobody do explodes, nebo Gogo, jak se tam píše, nemáš manuál. Keep talking and nobody explodes. Děkuji, jsem tady s mým kamarádem. Gogem. Ahojte, pojďte a poznat u těch stonského děpisu. Tak začneme káblami. Začneme. Mám tady. Kolko ještě? Čtyři dráty. To jsou... Co to je dráty? Kabely. Já nerozumím ten češtině. Já tady určitě chcípnu. A kde je na to nápis? Abort. Tohle byl jenom pas, viděl jsem to, od začátku, ale tohle to byl test, abych si to ověřil, nasadil jsem o to vlastní život a doplatil jsem na to. Se mnou ani nemluvíš, jo? Ani po mé smrti se mnou nebudeš mluvit. Ty jsi stal šel všichni, co jde. Doufám, že se vám to bude líbit, to video. Jo, a to by se řekl, že za jeden den budou Vánoce! Tak, co tady mám ještě mám? Kopíruješ! Dámy a pánové, vítejte u dalšího. To je vlastně to dítě. Víte, já jednou za čas jenom tak vyhledávám na Google svoje jméno, abych zjistil, jestli se o mě nenapsal nějaký článek nebo nějaký hit nebo nějaká pičovina, nebo který třeba nevím. A zrovna teď nedávno jsem si vyzkoušel napsat smusa do vyhledávání YouTube a vyhledat jiné videa, než jsem točil já. Stačilo mi jedno video, hned jsem si řekl, no to by stálo za to se kouknout na to společně. Takže. Tady máte napsáno smusavy vyhledávání, nastavíme filtry a dáme podle datumu nahrání. Tím si zaručíme to, že jsem to nevydal já, protože jsem nevydal teďka video asi týden. Sorry. Někdo si pouští můj zvuk z videí a přitom si hraje z pejsky, jakože že jsem to já. OK, jdeme dál. Vážně? Vážně uvodí slovo jsou prachy? Vážně? Jsou prachy. Musa kopíruješ Google dvě? Jo, ale to je zase remy. Super soundtrack teda. Může se na tohle být dělat remix. Já vím,
Ne! Ne! Ideme paši! Jo! Bude party! Ty jsi člověk? A já patím převážně se zmaporová. Co to je? Jsem se zablokoval cestu. What? Fuck! Co to je? Vážně? Kdo si dá na práci s tím, vole? Kdo si s tím dá na práci? Vážně, tam se kříhá, každý pečendým v tom videu, jenom to znovu, abys to mohla použít ve videu. Vážně? Já tu hru chci hrát, dejte mi download. Taky? Vyrovánu. Já to si prosím taky vyrovánu.